Nazda lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího unboxingu pošty od fanoušků. Čau čau. Tak a pokud jste neviděli předchozí video nebo obecně videa, tak můžete kouknout, odkaz na playlist máte někde tady nahoře na obrazovce, můžete na to mrknout. No a my se pojďme pustit do dnešního unboxingu. Každopádně, ještě než se do toho pustíme, tak tady mám jednu organizační věc. Dlouho nevyšlo tohleto video, ale nebojte se, pravidelně jsem vybíral poštu a všechno, takže mám spoustu, mám všechno, co mi přišlo. Akorát, že už delší dobu se mi tady hromadí ty vaše balíčky a dopisy a tak dále a já nestíhám to otevírat na videích. Respektive pokaždé, když natočím video, tak otevřu třeba tak 5-6 balíčků dopisů a mezi tím, co vyjde další, nebo co stihnu natočit další, tak přijde dalších 10 nebo 20. Takže jsem se rozhodl a bylo to těžké rozhodnutí, ale myslím si, že je správný, že od nynějška budu na video otevírat jenom balíčky, protože ty jsou do videa takový zajímavější a dopisy samozřejmě, nebojte se, nebudu zanedbávat, ale přečtu si je v soukromí, když budu nějaký pěkný, tak je samozřejmě někam hodím, ale primárně budu otevírat tady v unboxingách jenom balíčky, protože to je to, co zajímá právě lidi, co koukají na tohle video především. Takže tak, každopádně i za vaše dopisy hrozně moc děkuju, jsou vždycky úplně skvělý, hrozně moc mě natchnou a potěšej a je to vždycky úplně krásný číst a všechny, nebojte se, všechny vaše dopisy, obrázky a tak dále si schovávám už od začátku, co točím tyhle ty série. Takže nebojte se, není to, že bych nestál o vaše dopisy, jenom prostě z organizačního hlediska. A víte co, já vám ukážu, jakou hromadu tady ještě pořád mám k otevření. Vážím přátelé, jenom tak pro ukázku, tohle to je jedna z hromad, který tady mám. A jak říkám, nestíhám to otevírat, takže proto tohle rozhodnutí. Tohle je plný dopisů, balíčků, tohle taky, tahle krabice taky. A ještě jednu takovouhle podobnou, sice menší, ale podobnou hromadu mám na druhé straně. Takže abyste věděli o podstatnění mého rozhodnutí. Tak, ale tím řečeno, pojďme se pustit do prvního dnešního balíčku, což je takovejhle zajímavý balíček, takže pojďme ho otevřít a uvidíme, co je v něm. Tak já, vážení přátelé, mám ho otevřený, no a pojďme se podívat, co je uvnitř. A tady uvnitř, wow, je takovejhle krásný obrázek, mrkejte na to. Ty bláho, ručně malovaný na kaši slépka a tam jsem já, ještě krásně v mým merči, takže děkuju za to. Na takovým tvrdým papíru, hezký. Moc pěkný, děkuju moc. A všiml jsem si, že tady byl taky dopis. Takže pojďme se podívat. Ano, je tady dopis i s pečetí. Mrkejte na to. Takže pojďme se podívat do dopisu. Tak a tady máme krásný dopis od Anči, který jsem už četl. Píše, že má hrozně ráda moji tvorbu a že se jí líbí moje videa a to jsem hrozně moc rád. A že by mi poslala všechno možný, ale nemá co. Děkuji moc, ty bláho, za obrázek. A ještě mi posílá 20 korun, vážní přátelé, moc si toho vážím. Neposílejte mi peníze, ale děkuju moc a Ančo, děkuju moc za krásný dopis, krásný obrázek a ještě tady na dopisu je takovýhle krásný obrázek slepičky. Takže díky moc, no a my se pojďme přesunout na další balíček. Tak, máme tady další balíček v takovýhle krabici a odesílatel je Anděla, takže Andělka, ty brďo, to je úplně připomíná četnické humoresky, kde taky byla postava Andělka. Každopádně, tady máme na začátku tohle. A je tady napsáno přeště jako první dopis, takže pojďme se podívat, je tady dopis s nápisem Nakaši. Ministry of Magic, tady je normálně vytištěno a nalepeno. Ministerstvo kouzel, že mi přišel můj balíček konečně z ministerstva kouzel, anebo počkat, ale to by bylo z bradavic. Jdu to rozbalit a jdu se podívat dovnitř. Tak tenhle ten dopis je od Denči, ale Andělku taky zdravím, protože očividně spoustu věcí, co je tady, vyrobila právě Andělka. No a Denča psala tenhle ten dopis, že hrozně ráda sleduje moje videa a že je hrozně velký můj fanoušek a že mi přeje 400 000 odběratelů, což děkuju hrozně moc a pokud ještě odběr nemáte, tak samozřejmě budu mega rád, když nahodíte. Už se blížíme k té hranici 400 tisícům. Každopádně zdravím Denču i Andělku. Děkuju moc a děkuju za krásný dopis. Mimochodem hezky napsáno a Denča to prej psala při hodině a čekala na test. Takže doufám, že test dobře dopadl. No a pojďme se podívat, co tady máme v tomhle tom balíčku, protože tady je spousta zajímavých věcí. A tady rovnou vidím něco. A vážení přátelé, to je Among Us panáček. Ježíš Maria. A je tady úplně cedulka z Harry Potter Wizarding World.
A je tady napsáno ručně šitý Among Us pro čuníka. Ty bláho, takže to je ručně ušitej panáček z Among Us pro čuníka. Takže podle mě čuník prostě bude voutovat, aby ho vyventovali, nebo respektive aby jsme ho vyhodili z lodi, protože tohle to může být impostr. A doufám, že čuníka nesekne. Každopádně, děkuju moc, ty bláho, to je hustý. To je z nějaký ponožky, si myslím úplně, tenhle ten vršek. To je hustý, děkuju moc, panáček, ručně šitej panáček Among Us. To je super tohleto. Tak, pojďme se podívat, co je tady dále. Lego postava je tady napsáno na téhle krabičce. Tak pojďme se podívat dovnitř. A opravdu je tam Lego postava. Počkat. To je, pokud se nepletu, tak to je Ron Weasley. Ty brďo, a má i kouzelnou hůlku. Jo, tak to je cool, děkuju moc, to je do sbírky. A to 100% ještě nemám, ani Harry Potter, ani nic z toho světa, takže děkuju moc. Mám Ronalda Weasleyho jako prvního. Mimochodem, kde je váš oblíbený, nebo vaše oblíbená postava v Harry Potter světě? Schválně mi to napište, to mě zajímá. Každopádně, pojďme tady dál. Tady je spousta dalších věcí. Tady je, Nakashi z Rivie, Gamers Wengerbergu a Moon of Cintra. Tak tady je zase něco pro fanoušky Zaklínače. Ty bláho, Nakashi Gamer Moon. Ty bláho, no tak to je fajnový tohleto. děkuju moc. Ty takový pěkný obrázek. No a tady máme, Minecraft torčka, normálně je ručně malovaná, zdobená Minecraft torčka, takže já si někam plejsnu takhle, plup, a ona mi to tady bude osvětlovat. Tyjo, tak to je mega cool taky. Děkuju moc. Tak, tyjo, to je super tohleto. Tak, pak je tady čaj. Zavřený, takže to bude čaj. OK. Děkuji za čajovej sáček. A pak jsou tady složené takovéhle pucle. Nalepené. Jo, počká, to jsou pucle. To je ještě zabalený. To je z Liberce. OK. Takže tohle je z Liberce. V Liberci já jsem párkrát byl. Ale nevím úplně přesně, co je tohle za budovu, nebo jak se jmenuje. Ale jsou to normálně pucle té budovy z fotky. Takže to je fajn, jo. To si můžu rozbalit. Potom zase složit. Takže děkuju moc za pucle. Děkuju. No a poslední věc. Je tady PNA do studia. Takže vážím přátelé, teďko akustika prudce vzroste, vážím přátelé, tohle z toho videa. Dobrý den. děkuju moc. Akustická pěna, ty bláho. No tak, a to je všechno z toho balíčku. Děkuju Denčo, děkuju Andělko, děkuju moc. A skvělý balíček, skvělý věci, skvělý dopis. My jdeme na nějaký další. Tak jo, vážím přátelé, máme tady další balíček, který cinká, OK. A pojďme se podívat, co je uvnitř. Jsem to zatím jenom rozbalil. Ty brďo, OK. Dobře. Tady nějaká ručně vyráběná obálka. Je tady napsáno nepoužívat nůž a je tady nakreslený takhle přeškrtnutý nůž. Šance na zničení balíku. Ježišmarja, no tak samozřejmě používat nůž nebudu, ale rozbalíme to, ono to jde naprosto krásně. Takže pohoda. No a podívám se, co je uvnitř. Ty bláho, vážím přátelé. Další ručně malovaný obrázek. A tentokrát zase na plátno. Ty bláho. Teda. A tady ještě vzadu je takový srdíčko. Odběr na Kažimu. Děkuju moc. A ty bláho, takovýhle krásný portrét přímo ručně malovaný i s naším merchem a tak dále. Takže. Děkuju moc, ty bláho, krásný obrázek. Je tu ještě nějaký dopis? Vypadá to, že ano. Tady je slepička z lepidla. Ten má je vyráběný z lepidla, naše slepička. to je hustý. Tak a ještě, ještě tady je donate. 8 korun, děkuju moc, moc si toho vážím. Přidávám do kasičky. Tak a je tady ještě dopis, je tady číslo 3. Tak podíváme se, co je v dopisu. Tak jo, vážení přátelé, jsou to dokonce 3 dopisy. Tak jděte na to. A odesílatel se nepodepsal, ale na balíku je napsáno Jan, takže Honzo, děkuju moc. No a píše tady, že je to ten člověk, co už mi jednou posílal nějaký balíček. A byl to ten balíček z kostí pro gamera, kterou tady pořád ještě pro gamera mám. A neboj se, až se s gamerem uvidím, tak mu ji předám. A každopádně to se týká velká část tohle z toho dopisu a balíčku. A doufám, že se mi bude líbit ten obrázek, který se mi moc líbí. A děkuju moc, krásně nakreslený, povedlo se ti to. Děkuju moc, moc si toho vážím. A jo, děkuju moc.
Píše tam ještě, že se bojí, že ho budete naskávat, že kopíruje předchozí balíček, protože tady mám jeden podobně malovaný obraz na plátně s tím Ironmanem, který jste mohli vidět, ale že už to měl rozpracovaný a nakreslený ještě předtím, než jsem to video vydal, takže samozřejmě to vůbec, ale vůbec není žádný problém, nekopíruješ nic, neboj se a děkuju moc za krásný dopisy a krásný obrázek. Děkuju moc a my jdeme na další balík. Tak jo, vážení přátelé, máme tady další balíček, já jsem ho tak jako zběžně rozbalil a můžeme se podívat, co je uvnitř. Tak. Oh. Hnedka tady na vrchu je chlupatej Nanook. Je to chlupatej Nanook, docela zajímavé. Každopádně je to chlupatej Nanook, normálně přívěšek na nějaký baťoch nebo na tašku nebo na cokoliv. OK, děkuji za chlupatej Nanook, asi lízat to asi nebudu, ale děkuju. Já si myslím, že tohleto velice ocení Čuník, jak je to chlupatý a cinká to, tak si myslím, že s tímhle s tím bude řádit jako po minutej. Takže děkuju moc. No a pak je tady ještě balíček. Takže pojďme se podívat, co je uvnitř. Tak, otevřeme a wow, OK. Tady je zase spoustu věcí, dobře. Tak, jako první tady vidím takovýhohle plyšáka psa, který má na sobě šálu a v té byl dopis, takže to byl hlídač tohohle z toho dopisu, děkuju moc. Tak, a OK, já si to jdu přečíst, hned jsem tady. Tak, OK, tenhle ten dopis je, nebo obecně tenhle ten celý balíček je i od Bibi, takže Bibi, zdravím, děkuju moc. No a píše, že zdraví mýho bráchu a mojí kočku Čuníka, no a ten Nanook, že je prej promuna. Jak mám předat ten Nanook Moonovi, váží přátelé? Ježišmarja, neposílejte mi prosím věci pro jiný youtubery, já se s nikým nevídám, ach jo. Jestli náhodou někdy potkám Moona, tak mu to předám, ale fakt netuším, jestli se někdy s Moonem setkám naživo, což by bylo cool, ale neposílejte mi prosím vás věci pro jiný youtubery. Moc si toho vážím, ale nejsem schopný jim to předávat. Takže tak, děkuju moc, každopádně mi tady Bibi chválí, děkuju moc a taky píše, že si píše nápady na svoje videa, který chce točit do mýho sešitu, takže jo, to si mega vážím, že máš i můj sešit našeho merče a doufám, že ti nosí štěstí. A držím palce s videama a tak dále. Takže to byl dopis, no a pojďme se podívat, co ještě je součástí balíčku. Tady vidím nějaký auto, normálně Hot Wheels, ty prdio, já si za chvilku budu muset udělat další, nebo respektive zařídit sbírku takovýchhle autíček, protože těch už mám taky od vás docela dost, takže děkuju moc. Pak je tady nějaký razítko se smajlíkem, který plazí jazyk, takhle. Pak je tady Minecraft zombík, jako plyšák, ty bláho. Takže děkuju moc, tak tež. No a, okej. Okay. Tady je potom, ty brďo, co to je, OK, tady vidím Marvexovu hlavu, nakreslenou, youtuber Marvex, OK, pak je tady, ježišmarja, tady toho je, pak je tady takáhle pidí moje hlava, OK, takhle to sedí, OK, pak je tady hlava gamera, ta sedí takhle nějak, a to je dopis pro gamera. Ahoj gamer, jsi super youtuber, ale proč je to pro mě? Proč to posíláte mě, ježišmarja? Kelo, jsi super? Tohle je hlava Kela? Proč to posíláš mě, ježišmarja? Ment, tady je hlava Menta, tady je uhadní a vybarvy, je super. Tady máme další hlavu, která je taková trošku vysoká, ale to nevadí. Ale můžeme jít vybarvit. Tady je Mori a tady je gamer Kelo Cuky. Ježišmarja, obrázky. Já ti děkuju moc za obrázky, ale asi očividně nejsou pro mě, ježišmarja. Tak teď úplně netuším, co s tím, ale dobře, budíš. Tady máme dopis na kaši, nebo obrázek na kaši. Tady je další velký dopis, tak počkat, já si ho jdu přečíst. OK, tak jo, tohleto, jak říkám, je od Bibi. Bibi, zdravím tě ještě jednou. Tady prosí, abych ještě pozdravil její kamarádku Marinu, takže vyloženě mám říct, Marina, zdravím tě, takže čau. No a píše tady, že by byla hrozně ráda, kdybych tohleto předal gamerovi a potom ještě Moonovi. Já se pokusím, ale prosím, neposílejte mi věci pro ostatní youtubery. Bohužel nemůžu zaručit, že jim to předám a já nejsem pošta.
Každopádně jsou tady další obrázky, takže moc krásný, no a ještě jednou Bibi zdravím a děkuji za krásný dopis, děkuji moc. No a pak je tady ještě poslední věc, teda myslím, že poslední, a to je takovýhle speciální balíček pro Muna, tohle je doslova pro Muna, tak já to takhle aspoň ukážu na video. Doufám, že to jde přečíst, takže Mune, jestli vidíš tohleto video, tak si to alespoň přečti, dělej. A pak jsou tady ještě nějaký věci, tady nějaký vyšitý srdíčko pro Muna, pak je tady Mun a Nudlička, teda, pak je tady normálně dopis pro Muna a další věci pro Muna, ježišmarja. Jestli se s ním někdy uvidím, tak mu to zkusím předat, ale fakt nemůžu slíbit, že se s ním někdy uvidím, fakt jako... Jak říkám, prosím, já nejsem pošta. Každopádně, tak či tak, balík to byl úplně krásný a děkuju moc, jak za ty věci pro mě, tak za věci pro ostatní kluky byly taky moc krásně udělaný a pokusím se je předat, ale nemůžu nic slibovat. Každopádně děkuju moc. No a my možná ještě stihneme jeden poslední balíček, tak pojďme na to. Tak je vážně přátelé, máme tady další balíček, tentokrát je od Václava, je to tady napsáno na tom balíku a je tady takováhle krásná kreslená slepice. Takže díky moc, Vašku, díky moc. Dokonce mi tady nakreslil, kde to mám odříznout, takže jsem to podle toho odříznul, takže díky moc. No a pojďme se podívat, co je uvnitř tohohle z toho balíčku. Tak. Oh. Dobře, jako první věc tady vidím takovouhle speciální čepici. Čepice na váš like, vážení přátelé, dejte like na toto video a dostanete speciální čepici na váš palec, aby vám na váš like nebyla zima. A nebo čistě teoreticky, to asi můžu dát třeba na nějakou lahev. OK, aby vaší flašce nebyla zima. Každopádně to vypadá, že je ručně pletená, takže ty blaho, cením a děkuju moc. Pak tady máme, co to je? To je nějaký, to jsou nějaký kuličky. To jsou taky ty kuličky, který, jak to nazvat? Prostě takovýhle pidi kuličky, jsou zavřený v pytlíku. Že netuším, jestli to je jako výplň, aby se to tady něco nepomačkalo, a nebo jestli je to vyloženě nějaká antistresová pomůcka. Těžko říct, ale je to hrozně hypnotický a nemůžu to přestat mačkat. Takže nejspíš to bude prostě tady hypnotická hračka na jedince, jako jsem já. Takže jo, děkuju moc, to je vlastně hypnotický. Tak, pak tady máme dopis, takže já si ho jdu přečíst a hned jsem tady. Tak, tenhle ten dopis je od Vaška a bydlí ve Znojmě. Ve Znojmě jsem byl, je to krásné město, takže zdravím do Znojma. No a Vaška taky zdravím samozřejmě, je mu 11 a říká, že už mě sleduje od 8 let, takže ty bláho, díky moc. A že se toho ode mě spoustu naučil a že je za to hrozně rád, takže to já jsem rád, že se ode mě naučil nějaký redstone věci a další věci. A taky, že doufá, že budu ještě dlouho natáčet jak Miner, tak ostatní videa. Takže Vašku, děkuju hrozně mega moc, to se mi hrozně zase líbilo, to, co jsi psal. Díky moc za fajnovej dopis. No a pojďme se podívat na to, co je tam ještě, protože tady je takový zvláštní zabalený vajíčko. A vzhledem k tomu, jak pečlivě je zabalený, tak já se obávám, že já se do něj budu muset nějak dostat. Takže pojďme vzít kudlu a udělat operaci. Tak jo, vážení přátelé, zabalení to bylo velice pečlivě, ale už jsem se tím prokousal. No a mrkejte na to je normálně miska ze slepice. Normálně slepičí miska. Ručně vyráběná samozřejmě, ty bláho, hustý. Líbí se mi, jak je to zpracovaný, že prostě tady to má obličej, tady to má ocas, tady to má křídla, prostě je to mistička. Nevím, na co to využiju, ale minimálně na ozdobu to určitě bude. Takže Vašku, děkuju hrozně mega moc i za takovouhle tvorbu tvojí. No a taky děkuju za tohle, protože to je hrozně zvláštní. Asi si tím budu hrát ještě hodinu po natáčení. Každopádně, děkuju moc. No a to by bylo všechno z toho balíčku. Já vám děkuju, že jste... zhlídli všechny tyhle balíčky a děkuju vám za balíčky všem, co jste posílali. Jak říkám, je jich tady ještě poměrně docela dost a já si pokusím se tím brzo prokousat. Každopádně, aby jsme se tím tak nějak prokousali a aby jsme vzali hold i těm dopisům, tak pojďme to udělat tak, že já ty dopisy nejenom, že si přečtu v offscreenu, ale ještě vám je vyfotím a dám vám je tak jako v nějaký montáži na konec tohohle z toho videa. Alespoň pár. Takže pojďme na to. No a s váma už se loučím, mějte se krásně a. Uvidíme se u dalšího dílu, třeba tady z unboxingu pošty od fanoušků. Kdybyste mi chtěli něco poslat, nějaký zajímavý balíček nebo cokoliv, tak samozřejmě adresa je dole v popisku. No a jinak se mějte krásně. Já se s váma uvidím a čau.